Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem tady sám, ale je to video z Minecraftu. A dneska budeme hrát Bed Wars a tady to je jediné asi moje podařené video bude. A první. Takže doufám, že se vám video bude líbit a já nebudu dále zdržovat, takže jdeme hrát. Takže počkáme si na lidi, nebo na to. Radím na to, prostě to nějak zkusím. A se na to bude dost lidí, aby se mohlo do zelených připojit. A já už jsem tam. Naštěstí jo. Prosím, ať to bude hodně lidí. A prosím, ať se někdo ke mně připojí aspoň. Já nechci být sám, já nenávidím, když jsem sám, třeba v zelených. A pak mě hned vykylej. To je hrozný. No, takže jdeme hrát. Aha, tak se mnou hraje nějaká holka. Čau. Nic. Já jim napíšu lidím, ať pozdraví do videa, takže... Doufám, že pozdravej. Aha, tak někdo možná. Takže jdeme si dělat tady tady. Počkej, cože to... OK, tak tady to... Mě jste neviděli lidi, jo? Jakože nic. Nějaký uchylové, ale to nás nezajímá. Hrajeme dál. Cože? Tak pojď. A je to. Ale my jsme skoro mrtví. Že máme trošičku smůlu. Ale počkat. Jo, se rozdobl. Nic. A dobrý, že. To je zmetek. No nic, to byla první hra a bude asi tak aspoň 20 her bude minimálně. Takže trošku větší video, ale nevadí. Udělám tak 25 minutovku bychom mohli dát, ne lidi. A pro další video z Minecraftu bych jenom pouze poprosil 2 lajky. Mně to zatím stačí, protože mi nikdo žádný lajky skoro nedává. Jenom asi 5 lidí. A poprosil bych fakt jenom o 2 lajky, aby bylo další video. Ale nedávám parkour. A já jsem se ještě nevybral tým. Jsem s nějakým Idorem, který se jmenuje přesně Idor 551. A doporučuju vám si dávat určitě zelenou, protože je to asi nejlepší barva, i když o tom nerozhoduju já, ale vy, ale OK. Ale prostě podle mě je nejlepší barva taková. Tak se na to vyhrajeme a snad neprohrajeme. To bych chtěl, to bych si strašně přál. A... A tak tam jsou klipši a takový. Jak si na sekerku, oni mi to všechno berou.
chci dostat do kafandu aspoň na jídlo, aspoň na bagetu do kafandu. To je čorkař. Tyjo! Nedávidím čorky. Nedávidím čorky a už mám na to. A jdeme nyní do bitvy. Takže... Omlouvám se ryby mě, teda lidi. Mě tady spadl koš. A já jsem spadl. Sakra, mám po sekirce. Tak mám potom. Ale mi to bude frčořit. A sakra, tady někdo je, že jo. Jasně, že jo. Já nenávidím modry! Oni jsou takový... Tak pojď! Nube! You got the noob! Pojď! Pojď! A spadni! Hej, spadni, to by si zasloužil, kámo. To je zmetek! Paravka jedna. To nevadí, jdeme dál hrát. Takže... To jde on někdo? Jo, jde. Jo. Já jsem to ostartoval, tady ten. Jsem tady úplně první. Dobrý. Co? Sorry lidi, byl tady můj otec a... No prostě... Nevšimejte si toho, ke mně nikdy přijde, jo? Takže... 3, 2, 1, teď. Ježiš, já jsem zelenej zase. Jo, já jsem debil. Já jsem si to vybral. Čorkaři! Babičko, běž pryč. Jo, babičko, ty se 50 let asi nekoupala, takže běž pryč. Vypadni. Běž! Čorko. No, konečně. Tak a je to všechno moje a beru si ještě tyčku. Dělej, babičko, to stavíš už 50 let, je víc, no proto. Jo, on se ještě čeká, aby nám mohl zničit postýlku, tak to nic takovýho. Tam mu v tom zabráním. Mí hrá ta babča? Ne. No tak pojď. Pojď, budeš mrtvej. Já vím, že se tam schováváš. Debilku. Babčo, dostav to.
Tak pojďte, sešplhajte dolů a jste mrtví. Jo, a mám na luk. A běžím dolů. Běžím pryč, běžím pryč. Proč tady všichni píšou nějaká holka Skype, prosím? Nevím, ale jsou asi uchylové. Mám luk a jde se zabijet. Video běží asi tak zřejmě 10 minut. Já mám teda radost, že aspoň dostávám 2 lajky. Někdy. Pojď! A do prčic. No tak jsme to prohráli. Protože babča je tady úplně pomalá. Dělej babčo! To je nubaska. Babka jedna. Mizerná. Je pomalá jak něco. Ne, to sem nechoď, blbko. Prosím, babča ne. Blbko! No, nazdar! Ty vole, ona mě bude šívat, ne ještě. Tyjo, babička, tyjo, kdo by chtěl babičku? Ty vole... Jinak já vám ukážu ještě lidi takovou malinkou občurávku, jestli nechcete dělat zbytečně dlouho tady ten parkour, tak to můžete občurat a jít jednoduše tudy. Takhle, a já jsem to neskočil kvůli Eliáně. Už jsem si myslel, že to je tady ta babča zase. Já možná natočím ještě jedno video, takže dvě za sebou a najdu si tady nějakýho kámoše na té hře a natočíme něco spolu a je bude sranda a uvidíme. A budeme volat spolu přes Skype, takže ho i uslyšíte. A jde se do akce. A nebudu dál mlet. A dál to postavte. Tyjo! Jedna sekunda přes hrou. Zničená postel. Ježiš, uhni, ty to stavíš 50 let. Ne, oni jdou k nám, oni jdou k nám. Ne, já je musím schodit. Dobrý, ještě tu nejsem. Dobrý, oni jsou nubové. Tak to je jasný hacker. To je hacker. Jasný zalagovaný. Tak pojď.
Aha, tak trošku fail. Omlouvám se lidi, já se... Já se zkusím připojit znova. Protože oni si asi mysleli, že mám hacky. Ale přitom to není pravda, protože nikde tady nevidíte žádný hacky. A já ani je nepoužívám, protože nejsem žádný noob. A... Co to? Já nemůžu na tady tu hru. Koukejte, co se stane. Já už to znám. Teď to se mi už jednou stalo. To pr... Není žádný hráč, sakra! No nic lidi, tak si jdeme zahrát něco jiného, to nevadí. Takže bude to Lucky Wars spojený s Bed Warsem. Jestli vám to nevadí, ale nemělo by. Protože já nemám rád, když nějaký youtuberi asi livestreamujou a jednu hodinu hrají úplně to stejnou hru. To nenávidím. Napište do komentářů, jestli se vám to taky nelíbí. Jestli se vám taky nelíbí, když nějaký streameři hrajou třeba jako Bed Wars furt dokola. A třeba hodinu. Mě pak nudí a nekoukám se na ten stream. Takže tak, takže napište do komentářů, jestli se vám to taky nelíbí. Diamantový věci. Podle mě je týpek, takže se ho budu snažit sundat. Doufám, že ho sundám. Protože jinak ho podpálím. A nebo umlátím sekerkou, to mě je jedno. Ale co jsem dostal? Jo, sílu na 10 sekund. A mi to skoro na prd. Hej, luk. Ten by se možná mohl hodit, teď já nemám šípy. Další diamond brnko. Bles, ten nesnáším, já se vždycky ho leknu. Tak strašně se ho leknu. Lagy, lidi, nepouštějte nikdy ohněstroj, pak se vám to laguje. A pak se divíte ještě ke všemu. Tak, jak jsem se že se dvě truhy bugly pod sebe. Takže, jdeme spálit. Tak pojď, pojď! Where's the noob? Dobře, já jsem ho schodil. Dva tokeny za to. Aha, a někdo tady spadne taky. Jsem se netekl do toho. A sakra, ten někdo je ne. Já to tušil. Nenávidím, když mě někdo zabije. Skočí na mě ještě. Nemám žádný tokeny, takže si nemůžu vzít ani ten nejhorší kit, což je pyro. Teda alchymista. A nevadí? Proto... Ne, otrava! Ne! Počkat, já se beru tady jdu. Na otravu mi to moc nepomůže. Dobrý! Já mám půlku vše chápe. Je to nevěděl. Mám sakra bedrock. Já jsem to dostal z toho. Nepotřebu? Creeper! A vypadí. Dobrý. Melony. Mrkve, samý.
ty se budou taky hodit. Všechno se hodí, jak jinak. A jeden melon, proč sakra jenom jeden melon. Dobrý. Hele! Si u tebe koupím maximálně papír na zadek. Tak nic. Na starou babku papír na zadek. To je super. Značka na jedny nebo dvoje volby. Jsme strana, jo, tady to tak dobrý. Zodpovědnost za transformaci ze socialismu k demokracii. Post. Omlouvám se, ale mě to někdy pouští reklamy, takže... Hej, máme Redder Perly a další. Nic víc jsem si nikdy nepřál. Takže... 3, 2, 1, BOOM! Teleport. O mě neví. O mě neví! Je dobře. Tajně půjdu nahoru. Zkusím se tam vzít nějaký... Spadni! To má jasný hacky! Lidi, vidíte to? Já jsem ho nemohl hitoval. Jasný hacky má. Lidi, pokud znáte nějakýho admina a váš kámoš, prosím, dejte tady tomu ban, jmenuje se Gryffindor. Takže mu dejte ban, pokud máte nějakýho kámoše admina. A já rychle půjdu nahoru. A už o mě možná ví. Oh shit. Ne, neví, oni se tam bydlej. Sakra. Dobrý. Do prčic! Pavučiny nenávidím. Ty to možná poznají, protože tam dole mi spadly buky. Že tu někdo je. Možná tu poznají, nevím. Zase ne. A oni tu nejsou dole, už je na půdu. Ne, je tu. A do prčic. Dobrý. Ne, tak ne. Do prčic. Počkej. Ne, to je ten... Takže zabanujte určitě Jakuba S. A... Já jdu do akce. A mám na něco? Ne. 3, 2, 1. Aha. To prčic! Ne! Dej to, nezenávidím creepa! Jasný, že umřu s tady tým creeprem. On mi odbouchne celý ostrov. To je jak Pikachu evolvovaný creeper akorát. Nenávidím. Doufám, že za chvíli spadnu. A v tom doufám pevně. Tam umře, nemyslím se jenom k němu přibližovat. Dobrý, mám mazlíčka ještě ke všemu. 2, možná i 3. To se hodí vždycky a... Yes, já mám boost. Lidi, to je nejlepší lektvar asi, boost. Nebo já nevím, jak se tomu nedává boost, určitě ne, ale nějak
nějak jinak. A jdu nahoru. A trošku se. Tak. O, jdu na jiný ostrůvek. Dobrý. Na mnou se nedostanou hoci. To je sice škoda. Yes. Maso a sami. Jo, už se ke mně dostali hoci. Yes. Musím říkat teleportation. Ten si týpek, já musím po něm nějakou tu kouli hodit. Já to věděl, počkej, on už je. Dobře já! Mrtvej! Jen můj! Kill! A... Já mám mečík, aspoň. A vykraftím si teď konc aspoň botičky. Alebo počkat. Já si vykraftím... Já vím co. Diamond Sword. yes. A jdeme. Jdeme to vycraftit. Takže tak. Takhle se craftím. Pro začátečníky Minecraftu tak se craftím meč. Nazdar. To je všechno. To jsem řekl jen ze srandy, protože všichni znají Minecraft a není tu někde luk? Není. To je velká škoda, ale mám tu sněhový vločky. Co bude hodit? Nebo koule teda sněhový. Tady jsou ender... Já potřebuji přesně, yes! Tak pojď. Já jsem se, mám jsem to nedal. Já mám takový štěstí. Ale dobře. Aha, tak jsme jen dva? Už myslím. Počkej, to chci. A kde seš, kámo? Ty seš mrtvej. Aha, tak ženu. Hehe, tady mají sněhový vešky. O, někdo tam dostal lavičku. Nebo na někoho spadla teda kovadlina. To tu má teda smůličku. Počkej, ona chce asi týmovat. Počkej, já ji zradím. Pro lidi udělám všechno. Počkej, já jakože tým. Jakože chci týmovat. Počkej, pohodně se přede mnou jako fakt chová. A já bum, párkrát jsem do ní bouchnul a je po ní spadla, sesypá se jak malina. Tak to je dobrý. To se podařilo. To se fakt podařilo. Beru si alchymistu, což ona měla taky. Jsme tu zatím 3, 4, 5, 6. 7. A kde se hrál? Yes! A co tam má? Si děláš srandu!
Ty padni ode mě. Kámo, já tě nemám rád. To je! On tam skočil ze stromu na mě? Jako fakt? No. Takže... Lidi, tady to je konec videa. Doufám, že se vám video líbilo a zanechte určitě 2 lajky, mi budou stačit. A prosím ještě jeden odběr. Ale to je prostě jenom kdo chce, jo. Takže úplně na volno. Takže zatím čus!